to nezkoušet vůbec. Počkej, že Pepa tady chce narvat muffin do pusy celý. Ale až potom ne, tak si to tam narve nějak rozkousat. No to je jasný, že jo. Tak to bych taky možná dal s polikání. Ne, právě teda musíš dát, ale můžeš si to jako zpracovat v té puse, že? Ne, ta stovka to je maximum, zbytek si vezmu já. Tak teď jdeme do toho, ne? No, to se budeš, to se nebude. 3 minuty zás na můj a nic se neděje. Jo, 10 korun mi se chceš dívat, dej tak jdi pryč. Já vím, ale na co? Že to sežere. Dvěma rukama. Jednou. Dva, tak dvěma. Ne, jednou. Ale to už máš jedno, ještě jedno dvěma. Ne. Jo, ale když to spadne, jak si prohrál, jo? Dvěma. Spadne z robeče, jak si prohrál. Ne, když ti spadne třeba půlka. Dvěma. A ve dvěma. Ne, jednou, ty ve. Dvěma, ale jednou to nedáš. Jako promiň, jako dáš, je tak. No, no, ty. Dvěma, dvěma, jednou to dáš. Dáte taky 10? No, dvěma rukama. No to je jedno, ne? Tak Pepo, jeď, nebo se mi tady vybije, tyjo, telefon. No! No tak. Pepo, řekni nám něco na kameru tady. Dej.